jsem zvyklý uvádět filmy, já jsem zvyklý uvádět samé režiséry, já jsem zvyklý uvádět samé herce, ale ještě nikdy jsem nezahajoval výstavu. Zejména emoční disbalance, která toto onemocnění výrazně provází, je z jejich obrazů cítit a oslovuje každého diváka. A to nejenom teda formou prostého sdělení, ale zejména pomocí výrazné, jak jim říká, seriálné barevnosti, která na první pohled upozorňuje. Has opened up the experience of a person with a bipolar disorder, but her pictures do more than that. They have a wonderful surreal color scheme, and apart from a simple message, they also appeal to the viewer with their atmosphere. A já bych jí rád velmi poděkoval za možnost toto promluvit a za přínos, který mě tvorba v tomto smyslu nepochybně je. I would also very much like to thank Kim Novak for giving me an opportunity to raise awareness about these issues and also for showing us a wonderful exhibition. A teď mi dovolte, abych se přivítal a uvedl paní Kim Novak a taky prezidenta, českého prezidenta Fedio Festu, pana Fera Feniče. Ladies and gentlemen, I'd like to welcome here Kim Novak and Fedio Fest president Fero Fenič. Oh,
be here to help raise money to for the art, for mental health and the arts for healing for mental health. You have to come all the time. Yes, I think there's so much to be said for how much the arts can help with healing, for healing, for mental health, for all of the health, actually, not just mental health, but physical health. There's so much done, and I was hoping, as I say, that by bringing my art here, maybe, but I understand they already have something that we can talk. But in the future, I hope that they can bring me a film festival to work toward a gain on that. But in the meantime, I'm hoping that my exhibit too could do some good in realizing how much the arts can heal. Because there is so much that can be done. It has for my life. For my life, I know. Closer? Flowers? What? Oh, I forget we need an interpreter. Oh my God. Do I have to back up or can you get over there? She's off with her. Talk. Já vám všem moc děkuji, je to pro mě obrovská část, že můžu představit své obrazy v Praze, že se můžu představit zvláště své obrazy. Já bych velice ráda, aby mé obrazy pomohly získat nějaké prostředky pro léčbu duševních chorob, protože je třeba, abychom věděli, jak moc může umění léčit. A umění léčit nejen nemoci duše, ale i nemoci těla, protože mají své vlastní zkušenosti. Did she leave anything out? Do I need to catch her up, or is she way ahead? Anyway, for me, the art, not just the visual arts, but just movies themselves. Well, movies themselves actually can be sick, can also help me better. See that? Já to vím ze své vlastní zkušenosti, protože mě ve věku chvíli umění zachránilo život.